Vážení diváci zde ve studiu, prosíme vás, abyste si vypnuli své mobilní telefony. Během přenosu neopouštějte svá místa. Na toaletu je možné zajít pouze během přestávek. Občerstvení máte se slevou. Narušením natáčení se vystavujete pokutě až 250 000 korun. Přímý přenos začíná za 9 vteřin. Vážení hosté, diváci u televizních obrazovek, všichni milí účastníci zájezdu, vítejte u druhého dílu této sezóny vaší oblíbené show Po stopách! Vítáme taky naši skvělou kapelu Veku v čele s Vojtěchem Vlachem. Po včerejším dramatickém hlasování a ještě dramatičtějším zjišťování identity vítěze můžeme konečně celý jeden díl věnovat naší nové celebritě, Pavlovi Starsu. Ano, byli jsme trochu překvapení a říkali jsme si, kdo to je Pavel Starsu. Budu-li citovat z české Wikipedie, svatý Pavel Starsu, hebrejský Xiaomi Tarsos, prosím neplést s čínskou značkou Xiaomi, je jedna z nejdůležitějších biblických postav. A teď už je to, doufám, všem naprosto jasné. Jasně. A když spočítám všechny mezery, tak má na Wikipedii dokonce 9674 znaků. Celebrita mezi svědci. Třeba taková svatá Gizela Bavorská, ta má pouze 4000. Žabařka na anglické má svatý Pavel dokonce 120 000 znaků. Ale teď už pryč od Wikipedie. Přesuneme se radši za naším reportérem, cestovatelem. Za malým velkým hrdinou našeho pořadu. Bouřlivákem, kráčejícím s bradou bojovně vztyčenou vstříc dalekým krajům. Proti proudu až na okraj země. Nebezpečí je jeho denním chlebem, balanc nad propastí koníčkem a cestování věčnou láskou. A nebojí se pavouků. Ano, ano! Cestovatelská rubrika. Jsem se těšil, že pojedem někam do Ameriky, nebo to, jo. A teď Tarsu, styl. Já tam navštěji. Chceš tam jet? Já taky ne. Ale hele, počkej. Děláme to jinak. Pojď sem. No? To nikdo nepozná, zkusíme. A jsem v Tarsu. Wow. Hustý. Tarsus. Wow. Cestovatelská rubrika. Wow. Abychom šli opravdu po stopách svatého Pavla, začneme dnes jeho dětstvím. Proto zde vítáme profesory historie, známé pavlology.
Vážení páni a dámové, my jsme si pro vás zde s kolegy připravili menší seminář. Pro mě jako pro pavlologa je Pavel osudovou postavou. Nicméně dnes se budeme bavit hlavně o nově nalezeném artefaktu, a to o jeho dětském deníčku. Jenž byl tvořen, a to si považte, kolegové, dvěma kamennými dlaždicemi, do kterých vyrýval své zápisky nechtem na malíčku. Ten si malý Šavel pěstoval pro tento singulární účel místo pera, což bylo zjištěno díky DNA nalezené ve vrytých nápisech. Jeden z jeho prvních zápisů pochází ze židovské školy, kterou navštěvoval. Cituji. Spolužák mi tvrdil, že desky Mojžíšovi jsou podobné mému zápisníku, načež mi dal ránu pěstí. Já jsem se ale nedal a pohotově jsem mu utahoval kolem krku své modlitební řemínky. Konec citace. Je téměř jisté, že se od té doby říká, tady je to jako v židovské škole. Tento sklon k obraně židovské tradice potom zužitkoval i v dospělosti. A to díky jistému incidentu. Totiž jde o den, kdy Šavlík zjistil, že Ježíšek, jak už dnes všichni jistě tady víme, žádné dárky nenosí. Šavlík píše, milý deníčku, Vánoce jsou v loji. Jestli ještě někdy uslyším něco vykládat o Ježíškovi, tak ti slibuji, že si toho Ježucha najdu a strestám. A jak řekl, tak také učinil, že? No a nyní už předám slovo svému dalšímu kolegovi. Děkuji, kolego, že jste mi tak krásně předal slovo. Víte, já jsem taky profesor a vlastně tak trochu pavlolog, že ano? Tudíž, samozřejmě se v deníku nachází i vztah Šavla k rodičům. Ten byl nepochybně plný úcty a lásky. Nicméně, podle deníku největší rozkol nastal ve chvíli, kdy se ho jeho matka snažila donutit sníst brokolici. Zde vyslovil Šavel i své první vulgarizmy, když svou biologickou matku poslal, jak se dnes mezi lidem praví, takzvaně do háje a dokonce na ní vztyčil ukazovák. Doslova píše. Himmel, laudon, donner, wetter, kruzeis, element, matko, dí do háje. Prosím vás, setkal jsem se i s názorem, že to bylo od Šavla zbytečné. Ale tento názor mají pouze lidé, kteří nikdy nejedli brokolici. Náhoda! Nemyslím si. Navíc Pavel měl i mnoho velice pozitivních vztahů se svým okolím. Tak například se svým psem a kočkou. Píše, mám kočku a psa. Ovšem nevím, koho z těch dvou mám radši. Asi psa šmyká ušima, mně se to líbí. Tak komu ne, že ano? Šavel se zde také zmiňuje o své velké dětské vášni, kterou měl v hračkách. Měl dvě dřevěná stáda koní. Jedno s 210 koňmi, zvané Mercedes, a druhé 200-hlavé a nazýval ho BMW, což znamenalo bleskový, mrtě výkonný. A nyní už předám slovo svému kolegovi docentovi, který... Maybe.
Co pak Pavel? Ale jmelí! Všimli jste si, kolik se letos urodilo jmelí? Strašně. V korunách stromů to vypadá jako orlí hnízda.